Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Animal Jam a dneska to bude taková maličká sobotní odreagovačka, jelikož Wild Park si nechávám teda na ten týden další a koukám, že vás to docela baví, takže jsem ráda, ale teda co bychom tady mohli udělat? Já hraju takovou velmi pitomou hru, takže jdeme se na ní podívat. Jedná se teda o hadíka, teď nevím, jestli si toho hadíka musím dát. A nemusím, stačí ho mít. A jde o to, že tady prostě chytáme myšky a ten náš hadeček se krásně zvětšuje. A je to prostě pěkný, jelikož ono takhle se to zdá hodně jednoduché, ten začátek, ano. No ale potom začíná to velké, uřechové, jelikož už to vidíte, už jsme delší a vždycky jedna myška znamená jedno to zvětšení toho tělíčka. A pokud tuhle hru hrajete a chcete mít takový challenge, tak stačí, myslím, 100 myšiček sežrat. 100. Jenom. Ano. Říká to někdo, kdo se o to snažil hodně dlouho. A vlastně, pokud budete mít těch 100, tak dostáváte achievementy a ještě k tomu musíte furt hrát, furt do kolečka, pokud chcete mít vašeho hadíka takovýho speciálního. Já vám ho pak ukážu, já mám na něm takový lepky, je to strašidelné, ale pěkné. Takže, no, je to tak. Takže jdeme papat, cham. No, ano, ty tady kočka začne hrabat ještě. Tak máme jich sežraných 29, ježišmarja, to je hrozný slovo sežraných, jak papaných. Můj hadíček má prostě velký hlad a dlouho teda nic nepapal, takže my se stále snažíme. Když tak, vy můžete říct, pokud jste si zahrali tuhle hru, nachází se v Korálovém kanionu, myslím, že se to tak jmenuje, a vlastně můžete mi říct, kolik nejvíc jste sežrali těch myšiček za jednu hru. Já jich myslím sežrala 121. Úplně nejvíc a pak už jsem to prostě nedávala, je to strašně těžký, jelikož člověk už musí přemýšlet dopředu, kam půjde a honí si vlastně takhle svůj ocásek, dá se říct, má ho furt u sebe, takže teď to tady trošku takhle projdeme a těch myšiček se nám teda objevuje už víc, jelikož toho máme hodně a zlatá myška, ano, ta nám to tady vždycky spečetí, teda pokud se k ní ještě dostanu, já si tady udělám takový obloučky, tak. A fakt nevím, jestli někdo dal třeba 200. Fakt nevím, jak to ten člověk mohl hrát. Je to úplně... Takže, no, už začíná to těžké. Ježišmarja, už úplně, už nevím, co dělám, už nevím, co dělám. Takže se snažím. Snake. Máme tady... Ne, musím si nechat... Ne, musím si nechat trošku ty dírky tady. Ježišmarja, to je hrůza. OK, musíme to ještě takhle, ano. Tak, dolů, no a žer a utíkej. Já chci dát tu stovku aspoň, Ne, já to neprojdu, tak OK, projdu to. No a teď musím dělat tohle, furt do kolečka, abych se trošičku... Tam je ten ocas, doufám, že si ho nedotknu, ne, dobrý, já žiju, stále žiju, já jsem stále živý, malý hádek. Už to jede, vidíte? Hrozný tohle. Bože. Oh, OK, už jsem zase dlouhá. Tak. Ne. Velký had. Ano. Ne. V pohodě, žiju. Stále žiju. A se tady trošičku zvětším, protože to je hrůza, Ale máme 96, což je super. Tu stovku dáme. 99. 100. Takže takhle se to dělá, takhle. Pokud neumíte udělat stovku, nebo vám to nejde, tak se stačí pohybovat. Ježišmarjo, přesně takhle. Myšky. Tak. A teď to nedám. Já jsem moc tlustá, musím to udělat jinak. Teda tlustá, jsem moc velká. Furt to neudělám, já se nepohnu tady odsud. A je to. Ale... 175 žemíků bych řekla, že je docela dobrý na vydělání tady. A vlastně člověk se tím i hodně pobaví, protože
teda nevím, jak vy, ale já z toho mám vždycky takový stres potom, když už jsem větší a už nevím, co mám dělat. Tak si zahrajeme ještě jednou, jenom tak pro srandu, abyste viděli prostě, takhle člověk si to neuvědomí, jak ten had byl pak veliký najednou a jak je to pak strašně rychlý, jak ty myšky se objevujou. A teď ňom, ňom, jdeme si zase trošičku dát. Ňom. Ňom. A říkám, a na odreagování, pokud nemáte ještě takovýhle jako já, tak je to úplně super. A pokud máte teda hadíka, tak si to můžete zahrát. Takže mi řekněte vaše rekordy, abych strašně chtěla vědět, jak na tom jste. Teď jsem byla trošičku mimo, nevím, proč jsem malem narazila do zdi, jak teda nemůžete narazit do zdi, nemůžete narazit sami do sebe, není to jako ten Slither? Jak se to jmenovala ta hra, teď zase nevím. No vlastně tam hrajete taky hadičky, červíky a tam do sebe vlastně vy můžete narážet úplně v pohodě. Ale tady prý, tady to uděláme těžší a to jsou takový, mě strašně tyhle hry bavily, já když jsem byla malá, tak prostě v těch mobilech, když už, tak žádná taková hra jako je Star Stable, možná to už bylo, ale to jsem ještě nevěděla, že něco takového existuje, tak jsem většinou hrávala právě toho takového hadíka úplně starého, mělo to prostě zelenou barvu, ten hadík byl šedivý a strašně jsem se tím vydováděla, byla jsem strašně spokojený dítě a nepotřebovala jsem teda nic víc, prostě by stačilo tohle. Takže, máme 46, takže to už nám to začíná trošičku jede, tak, od té 50 je to ještě jakoby přijatelný, ale jak už se blížíme ta 70, tak už bych řekla, že jako, ježišmarja, teď jsem ale snědla svůj ocásek, to nemůžu sama sebe kousnout, teda, to by had řekl, au, tak, no, ta 70 právě začíná, šup, a už to prostě jde strašně hodně znát. Ui. Takže tuhle hru miluje strašně Freecore, když ji hraju. Já ji vždycky většinou dávám sdílení a ona se mi tady sněje, ale když jsem to hrála poprvé, jsem tady řvala. Fakt. Oh, ne, já jsem... 82, ok, já jsem zmáčkala nechtěně šipku zpátky a ten had na to strašně reaguje, takže pozor na to. Takže tady jsem se... prostě kousla sama sebe, no. Nevadí, máme 82, pak jsme měli 105 a myslím, že je to dobrý. A pokud vážně nevíte, jak udělat vlastně tu stovku, tak nevím, jako jestli se radit prostě tímhle nebo inspirovat tímhle videem, ale nějak tak prostě se pak řídit těma okrajema tady, dun, a pak právě bacha na to tělíčko a ve prostřed, když už máte velkou tu lajnu, tak vzít ty myšičky a spapat je. Takže... my už teda nechceme znova hrát. Tady máme vlastně hned toho našeho hada. Tady vidíte vlastně ty žluté lebečky. Ty lebečky jsou teda, myslím, ta barvička úplně náhodná, že si ji nemůžeme teda jakoby zvolit. A můj hadíček si tady svlékne z kůže a prej je připraven znova, až tady budeme mít nějaký zase sobotní klídeček. Sednem si tady. Myšičky nám tady čekají, náš hadíček je teda už hodný, už je napapaný, už si taky sednul. Takže ještě jednou, vaše rekordy, já budu strašně zvědavá, jestli někdo dal třeba 150, víš, jestli je někdo takový pro, tak těším se na to. Uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!